Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videjka, které bude jenom takové menší, informativní. Ale ještě předtím, než začneme s tou hlavní tematikou, bych vám chtěl říct, co se vlastně stalo v úterý a proč nevyšlo videjko. Jelikož jsem renderoval videa, tak všechno se mi to prostě cpalo do 30 snímků, nešlo to výš a videa působily trošičku zasekaně, což já nemohu dopustit, má videa musí mít kvalitu. Tak jsem trošičku bádal a teprve až kolem té 7-8 večer, když jsem pak tady všechno vypojoval, znova zapojoval, jo, čistil a podobně, tak jsem zjistil, že celou dobu v tom měli prsty ovladače a jejich nové verze. Všechno jsem aktualizoval, přeinstaloval a funguje všechno bez problému, dámy a pánové, takže konečně I'm back. Na kanále došlo k pár změnám. Trošičku jsem si tam ještě poupravil třeba takové ty live verze, protože přemýšlím, že bychom si časem mohli zase udělat menší streamečky. Teď vám chci říct, že dneska vyjde tohleto videjko, za chvíli po tomhle videjku ještě k večerním hodinám vyjde jedno jako taková náhrada za to úterý, jak já to vždycky rád dělám. No a co je cílem tohoto celého videa? Cílem je to, že vy pod tohle videjko napíšete vaše veškeré otázky, které máte na mě, případně můj kanál. Můžou to být osobní otázky, mohou to být pracovní otázky, cokoliv. My si totiž uděláme videjko, kde budu na vaše otázky odpovídat, ať už v rámci klasického videa, či live streamu, kde mi můžete i do chatu vaše otázky psát. Jde nám prostě o to, aby jsme se zároveň seznámili, abyste věděli, kdo jsem, proč tohle celé dělám a podobně. Samozřejmě, protože mě to baví, ale chápeš. Takže to takhle krásně k tomu. Dále bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, už asi víc jak týden se držíme na hranici 666 odběratelů, což je samozřejmě super, ale mně by se tam víc líbila ta tisícovečka, přeci jenom odemknou se nám lepší výhody, je to zdarma, neváhej, pokud nemáš odběr, dej ho, pokud ho máš, ale YouTube ti ho z nějakého důvodu odebral, nahoď ho zpátky, protože nevím proč, ale YouTube to rád dělá a mně se to samozřejmě nelíbí, každopádně nikoho do toho zároveň ani nenutím, protože jak říkám, je to zdarma, můžeš to kdykoliv vzít zpět. Není to podmínka, můžeš mě sledovat i dále. Potom jsem se chtěl vyjádřit k takzvaným dislikeům, třeba u Radima jsem si u jednoho videa toho všiml. Jestli dáte like nebo dislike, na tom vůbec nesejde, protože to hodnocení konečného videa je úplně stejné. Takže vám děkuju jak za lajky, tak i dislajky, protože tak či tak tohle video posouváte dál a to je dobře. Takže já se na vás budu těšit opět v dalším videu lidí a vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa a ještě jednou říkám dole do komentářů všechny vaše otázky, na které si následně potom všichni odpovíme. Jo, by the way, mě už je o něco lépe, to můžete slyšet i na mém hlase. Dneska ráno to vypadalo, že celý den proležím, ale nakonec mi ulevilo, takže to asi bylo, jak jsem vstal z postele, tak menší migrena a to, ale už kolem oběda jsem se cítil celkem fit, tak říkám, nebudu to dále prodlužovat, dokud je mi fajn, natočím video. Takže se mějte lidi a budu se na vás těšit opět v dalším videu. Mějte se a hlavně znova, jak říkám, ve zdraví. Čus.